Že by video, který stihávám vydat zase včas? Máme tady Double Elixir Challenge. Zdravím všechny, moje jméno je Oge, já vás vítám u dalšího videa a tentokrát tady máme další challenge. Tentokrát je to Double Elixir Challenge v reálku. A podíváme se na tuhle tu celou challenge s tím, že já už jsem to zase točil. Jak vidíte, mám to tady rozjetý, já jsem to zase točil, měl jsem 20-minutový video, zase se mi nic nenahrávalo. Nahrávala se mi jenom webka, nenahrával se mi obraz. Těžký život youtubera, ano. Jinak bych to ani snad nemohl říct. Tak, s tím, že... Počkáme. Dobrý. S tím, že já jsem si tady vytvořil hodně drahý deck, Golem, 3 mušketýry deck, jako průměr 4-3, prostě je to hodně drahý deck, s tím, že... je to teda Double Elixir Challenge. Ti chytřejší z vás si z toho odvodí, že tady půjde o Double Elixir. Takže jestli víte, když útočíte a zbývá 1 minuta bitvy, tak se všechno dá do Double Elixiru. No a tady ta challenge je v tom, že v Double Elixiru je to po celou dobu bitvy. Není to tak, že jakmile zbývá 1 minuta do konce bitvy, že se ten Elixir ještě zdublí, že by to byl vlastně... jak je double, tak je triple a potom je co? Quad, triple... Ale, s tady tím deckem se mi teda moc nedařilo, tak jsem přišel na tenhle ten deck, což je Electro Wizard, Bowler, Ice Golem, Elite Barbarian, Tombstone, Megaminion, Zap deck. Musel jsem jmenovat všechno. A s tady tím deckem se mi teda dařilo víc, s tímhle s tím deckem jsem dal 3 výhry a 1 prohru, protože to jedno bylo s tím Golem deckem. A tady tu Double Elixir Challenge mám už jakože nějak tak rozjetou a strašně mě na ní naštvala jedna věc, ale úplně hrozně. Nevím, jestli je to problém jenom u mě, nebo jestli je to opravdu u všech, myslím si, že to je problém u všech. Ale první vstup do téhle challenge není zadarmo. Musel jsem investovat 50 svých krásných gemoušků na to, abych se do téhle challenge vůbec mohl dostat a nakonec ji ještě prohrát. S tím, že, jestli víte, tak když jdete Grand Challenge a v ní dáte 2 útoky správně, máte prostě v Grand Challenge 2 výhry, tak už v té chvíli se dostáváte do plusu a neprodělali jste na těch gemech. Jelikož je tohle to Double Elixir Challenge a maximální výhra je tady přesně poloviční jako v Grand Challenge a cena pro vstup je taky poloviční jako v Grand Challenge, všechno je to poloviční, tak je jasný, že musím dát 4 výhry na to, abych neprodělal. V tuhle chvíli už jsem se teda dostal do plusu, díky bohu, aspoň jsem neprodělal s těma gemama, ale furt mám tady 2000 goldů a 65 karedic, z toho nemůže padnout ani epic, pane bože, takže jdeme to nějak napravit, máme teda tady ten deck, uvidíme, jak se bude dařit a snad to všechno natáčím správně, až snad to všechno běží. Už jsem z toho vynervovaný celý. Tak, hrajeme proti Bono Edge s Inci, Vinci, Inci, Wansi? Já nevím. Dobře. začal i spiritkama, fire spiritkama takhle ze zádu zvláštně, to by neměl být problém. A dáme tady pomalýho Megaminiona dozadu s tím, že on mi to tam nějak distract na něčím velkým, třeba pošle Gianta. A nebo lávu! A nebo lávu právě, že? Nebo lávu. Proč tam poslal ty šípy? Proč to udělal? Ježiši Kriste! Ježiši Kriste! Ježiši, šup do lávy, do balonu, krása! Wow! Wow! Všechno žije, sice málo hitpointů, ale jdeme kupředu, všechno platí, pojďte, nemám zep, nemám nic, ale musíme se dostat na towerku a ten Ice Electro Wizard s tím malým životem, podívejte se, co on tady všechno udělal, neuvěřitelný, máme tady teda bowlera, který ho dáme takhle dozadu, protože princeska nám tady může hodně vadit, snad to nějak nedistraktne, nemá jak, výborně, tak dáme Ice Golema a musíme se nějak postarat o ten balon. Balon je tady v tuhle chvíli nejnebezpečnější věc vůbec. A jak vidíme, jak se můžete podívat, vidíme, takže distraktujeme tady balonka krásně, takhle dozadu po zničení tom stounu. Dobře, nepovedlo se! Nepovedlo se. S tím, že nepřišel clone spell, to je dobře. Řvu tady jak maniak, kdybyste slyšeli, viděli a byli v mé blízkosti, tak nepřežijete ani 2 minuty. Jaj, tak dobře, tohle se nedaří. Furt máme nějaký ty hitpointy na towerce, ale jakmile přijde balón, tak je to oh shit, clone spell. Dobře, žijeme, stále žijeme, je to v pořádku. Ne, není to v pořádku, necháme tady tohle to takhle zničit a teď sledujte. Zep od Electro Wizarda a jedeme na plný pecky, takže výborně.
Elite Barbarians, připravíme se na jeho Skeleton Army. Boom, je tady, zepne mu to, nádherný zep, tady balon jde dolů a vypadá to, že pomalu, ale jistě. Ty si jdeme na 3 hvězdy. Dobře, dobře, zakřik jsem to. Wow, holy shit. Holy shit, to není vůbec dobrý. Šup. Krásně, krásná spolupráce Ice Golema a Elektrovizarda. Připravíme si zep na další Skeleton Army, která už bude možná umístěná líp. Nebude, nebude radši umístěná žádná. 3 hvězdy, výborně. První je tak v tomhle videu se podařil. 6 lidí to sledovalo, to si myslím, že je pěkný skóre. A týpek šel teda na 3, to si myslím, že je taky pěkný skóre. Tak, 5 výher, 2 prohry, furt je to hodně špatný. Aspoň kdybych dal těch 6 výher, aspoň kdybych byl takový ten poloviční noob, který dá aspoň polovinu těch možných výher. Tak, položíme si Tombstone, takhle, asi jako na začátku si ho položíme. Zatím to vypadá, že všechno jede, všechno mě snad točí, takže snad by to mělo být v pořádku. Začal Giantem, takže my dáme Ice Golema dozadu a začneme si budovat takovej ten pomalej... Jej, push. Lituju toho, že nemám Rocket nebo Fireball. Kruci. Dobrý, netrefil mi nic. Necháme ho přijít ještě blíž, tak a teď! Skeleton Army, všechno! To si děláte prču, podívejte se, kolik toho tady ta Skeleton Army ještě zachrání. Podívejte se na to, tak, jestli má, dobrý, mám připravený zem na jeho Skeleton Army, kterou nepošle. Dobrý, Bowler do toho bije, žije ještě druhý Elite Barbarian, tak Towerka jde 100 pro dolů. 80%, že jde dolů. 50%. 30%. 10%. Towerka nejde dolů. Dobře. Tak, Bowler ještě jednu ránu nedal si, nevadí. Zase začneme takhle pomalu, dáme si Bowlera dozadu. Už víme, co má. Má teda Sparky deck. Proti Sparky mu jsem nehrál hrozně dlouho, Sparky se teďka vůbec nehraje v poslední době. A je to takový s tím, že on asi bude čekat, až si položíme. On bude čekat se šípama. Tentokrát je bude čekat se šípama, tak ať si to teda užije tohle sto. Dáme mu tady druhýho Bowlera, aby si to... pozdní šípy. A vyplácal si Barbary, což znamená, že my jdeme... Tohle sto už nemůže ubránit. Ježiš, zep. Boom. Tohle sto prostě nemůže ubránit. 2 Elite Barboši, Elektrovizard, 2 Bowlerové a Ice Golem. Už mi teda střílí tady Fireballku po hlavní towerce, což už je jasný znamení toho, že jsme vyhráli. 3 Bowlery dáme! Nestihl jsem položit 3. Bowlera, to už by byla taková symbolika. Každopádně další týpek šel na 3 hvězdy a začíná to vypadat, že s tady tím deckem se mi hodně daří. Takže pokud máte Elektrovizarda, což ne každý z vás opravdu má, tak můžete zkusit tady ten deck. Rozhodně vám ho doporučuji. Tak. Uvidíme ještě, kdy vám vůbec vydám tohle video, já doufám, že ho stihnu vydat, když ještě ta Double Elixir Challenge poběží, jo, to jako doufám. Ale tak, myslím si, že by jsem to mohl zvládnout. Utočíme proti týpkovi, který má nick Pepoclash, to je strašně zábavný jméno. Tak, tady to musím i zepnout a jajajajajaj, dead damage, dobrý, přežili jsme dead damage tady od tohohle. Jestli má lock, tak to bude hrozně bolet, nebude. Vůbec to nevadí. Tak, poslal mušketíru, o kterou se mu nepostaráme. Poslal Tombstone, o kterém se mu postaráme, ale to je tak všechno. Tak, ubral jsem mu tam nějakou 100, ani nevím, z čeho to bylo. To možná ze zepu jsem mu tam nějak... Ne, zep jsem použil jinde. Takže zepem se mu to ubrat nemohl. Další zep sem dáme pro jistotu. Tady jsem krásně dal Ice Golema, ten to tady kantruje všechno. Ne, kantruje. Tankuje jsem chtěl říct, ano. Tankuje s tím, že já nemám připravený zep na ten Tombstone, který pošle. Teďka už ho mám, ale asi to bude stejně k ničemu. Ten jsem poslal brzo. Tak, pošleme Bowlera, věc, o který naštěstí neví, to nás taky tady zachrání. Dá si to určitě ještě, Bowler tady určitě ještě rozdrtí mušketu, což by bylo dobrý. I když ta mušketa si taky dává. Jestli teďka najde mušketa, tak nepůjde vůbec. Dobře, tadyhle to vypadá na hodně dlouhou bitvu, protože těma Tombstonama mě bude stopovat hrozně dlouho. A já tím Hograiderem tady jako taky ho dokážu stopovat tím Tombstonem, takže tohle to bude hodně dlouhá bitva. Ale já se nevzdám, jdeme do toho a zase stejná situace jako po každý. No, tak tentokrát ještě lepší pro ně než mi... Teď pošla Elite Barboše, takže si nechystám zase Bowlera, protože já nemám rád Elite Karboše.
Je, Hog Rider. Tak toho bych nečekal. Toho bych nečekal, ale není problém. Jak vidíte, ani ten Zep mu tady chudákovi nepomohl. Vůbec mu nepomohl ten Zep tady. S tím, že jdeme na druhou stranu. Zkusíme to tady trošku bochčít, bočůrat, bokakat. Je, jsem říct nechtěl úplně. O, je ten Tombstone. Je. Aha, Elite Barboš jeden na mušketu, nic. Konečně první hit od od Elite Barboše na towerku. Ale jak koukám, on vede. Ani nevím, čím mi tam ubral těch pár set hitpointů, ale vede, je ve vedení, to je jasněčka. Skeleton Army, já mám pocit, že jo, ví oni, poslal jsem ji poprvé před chvílí. Přes Tombstone neprojde s tím, že teďka zkusí Hog Ridera, jelikož se Tombstone zničí. Takže já tady pošlu takovouhle věc. Teď mě napadá, jestli nepůjde z druhé strany, nepůjde, ale tak to už je jeho problém. Vyřeším to tady takhle. Což není problém, Hog Rider si nedá vůbec nic na towerku. A já už nevím, jak ho mám zničit, jelikož on mi jakýkoliv větší push zničí, fireballkou, takže jako já už si tady nemůžu ani nic dovolit pomalu. Tak, tady uvidíte teďka krásný zep na Tombstone. I dokonce na... Krásný zep, opravdu, ten byl fakt krásný. Ale bylo to k ničemu, protože opravdu hodně dobře to brání tady týpek. Tady tenhle ten týpek to brání hodně dobře. Já to teda taky brání dobře. Já to nevráním tak dobře jako on. Já začínám mít strach, že on mi to do fireballuje. Ta svině mi to do fireballuje. Já ho nesmím on 3 minuty overtimeu. Aha. Já jsem zapomněl, co hraju trošku. Tak to je konec, protože týpek tady stihne mi to všechno. Tak to vůbec nic, no, protože nesmím ho nechat, aby mi to fireballoval, takže budu furt stavět velký puše, paše a nevím co všechno, hlavně ho nesmím donutit, aby mi to fireballnul. Musím ho donutit, aby mi to nefireballnul, takhle. Takhle jsem to chtěl krásně říct. Tak, Tombstone, všechno stíhá, já nevím, jak on to dělá. Já opravdu nevím, jak on to dělá, teďka Elite Barboše pro změnu, Elite Karboše. Ne. Dobrý, krásný distract nemůžu. Tak nic. Tak s tím, že oh shit, teď přijde fireballka od něj, která bude taky hezká. Tam je tady smete Mega Miniona, ne, nesmete, nestíhá posílat, výborně. Bowler nepřežil, jinak by to dopadlo asi úplně jinak. Ale fireballkou se trefil, hajzl jeden. Já s tím zepem jsem úplně retardovaný, já budu muset trénovat zepovat ty Tombstony, protože jako jak tak vidím, tak mi to fakt nejde. Dobrý, nestíhám, teda ne, nestíhám, já stíhám, ale on nestíhá. A využil fireballku tam, kde neměl. Výborně. Budeme furt stavět tadyhle ty věci. Hlavně, aby tou fireballkou, protože jakmile by fireballku hodil jinam, tak by udělal chybu. A o to tady vlastně všechno jde. Tak, tady, ježiši, dobrý Hog Rider, teď hlavně, jestli hodí fireballku, tak je konec. Tak je konec, protože už by mu stačila jedna a to už ho nic nezastaví. Tak, dobře, ta fireballka od něj byla fakt hezká. Ta se mu fakt povedla, ale zase jí hodil blbě a dvě fireballky během 30 vteřin už nemůže stihnout hodit. Jedině, že by fakt dobře cycloval a to si myslím, že už nestíhá. Takže to vypadá, že já jsem tuhle tu nekonečnou bitvu asi přežil. Ne vyhrál, ale přežil, tady se nedá... Tak, teď už ví, co má dělat. Takže jdeme z druhé strany. Tak, Ježíši Kriste, on to stihne. Ten Pako to stihne. 8 vteřin, on to fakt stihne, protože... To si děláte srandu. Nestíhá, stíhá! Wow, to nestih! Já ani nevím, jestli měl zep u sebe, ani jsem nepočítal, že vlastně, tyjo, ten měl hodně slabou fireballku. Ježíš, na toho se musím podívat, na tohohle týpka, ukažte to. On měl fakt i zep. On mi to mohl zepnout normálně. On to nestih, ježiš, to je chudák. Tak je to dobrý, dobře to dopadlo nakonec. Úžasný, spokojenost, výborně. Borji Tamoši 99, Espaňa top, dobře, tak když seš ten top hráč, tak ukaž, co v tobě je. Nesnáším, Furnace. Nesnáším. Zkusíme tohle, zkusím takový triček, jo? Jsem chtěl, aby to trefilo. Ach jo. Tak to se nepovedlo. Tu furnázu musíme zničit, ale. O tu furnázu se musím postarat, jako.
Ta furnáza je tady hrozně nebe... Nechci, aby mi ta mušketa zabila tady bowlera, takže to uděláme trošku takto. Ježiši Kriste, tohle to vypadá na další nekonečnou bitvu, jelikož je tady furt nejska, takže... Ne, dobře, dobře, graveyard, tak ta bitva bude velmi rychlá. Ta bitva bude velmi, velmi rychlá. Při mých schopnostech a bránění... Fireballku má taky, výborně. Tak jo, tak bitvu, ohlašuji bitvu za ukončenou a tohle video i s ní. Takže takhle jo. Skeleton Army, na kterou jsem byl částečně připraven, ale... Ježiši Kriste, no já se tady fakt nedám vůbec nic. Ty jo, ještě, teďka si pošle graveyard. Nepošle. Já nevím, že se ještě bráním tady, teď je to úplně zbytečný se tomu bránit. Já tady tomu týpkovi to asi nechám a jako... Konec videa, nebo jako já nevím, co už bych tady ještě mohl zachránit. Teďka pošle fireball. Ne. Tak teď ji pošle, jakmile položím tuhle tu sviň. Taky neposlal, takže šetří, šetří si. Všechno si nějak tak šetří. Hele, ani jsem si nevšiml, že jsem mu tady udělal nějakou damage, jako malou, ale udělal. Ty jo, to je hrozný, to je naprosto hrozný. Já ho na to prdím. Vůbec nevím, mám smíšený pocity, vůbec nevím, jestli mám tohle z toho video vydávat nebo ne, ale pokud se na ně koukáte, tak jsem ho asi vydal. Ale tomhle z tomu týpkovi už to nechám, protože tady je opravdu už bych se nějak tak nechytil. 5 lidí to sleduje, vůbec to ale nevadí. Ty brďo, tadyhle ten deck byl opravdu zabijácký. Jak vidíte, tak Double Elixir Challenge mi teda vůbec nešla. Myslím si, že deck byl dobrý, asi jsem to i špatně uhrál. Ale opravdu Tombstone, to je nejhorší věc proti tomuhle decku. Jako tomuhle já se neubráním. 6 výher, 125 kartiček, tam nemůžu očekávat vůbec nic. Takže uvidíme, co padne. Wi-Fi napadla, a tak to je hezký. Dobře, 3100 goldů, aspoň něco, Ice Spiritky. Byl bych rád aspoň za Epic Minion Horde, Minioni, Furnejska a Mirror, 2 Mirory, 2 Epiky, no jako nic moc, no, nic moc, co vám o tomhle asi tak můžu říct. Ale máme nějaký goldy zase navíc, já nevím ani co bych jako mohl koupit, ale jako mám tady samý common card, jak vidíte tady není nic jinýho. Samý common karty můžu vylepšovat, ale já s common kartama s těmahle vůbec nehraju. Mortar a Teslu s tou nehraju vůbec. Bombra nevím, jako Bombra... Bombra bych i dal na desítku možná, šípy nehraju, Knighta nehraju, skeletony hraju, ale tak jako ten... Podívejte se jo, já můžu zvýšit skeletony, ale vůbec nic jim to nepřidá, 8000 za tohle to fakt nechci. Gobliny hraju opravdu málo, Spear Gobliny už nehraju vůbec. Rozhodnu to doděláno. Bomberde na dvojku, bomberde na desítku. Tak, zároveň mám 16621 XPček z 30 000, takže jsem na dobré cestě k levelu 11, na který se velmi těším, protože to už je potom více jak 3000 životů na taverce, na těch postranních taverkách. A to už je opravdu hodně hezký. Zároveň jsme se teda dostali na konec tohohle videa, já vám děkuju, že jste dokoukali tohle video až do konce, vím, že bylo dlouhý, vím, že bylo asi i nudný a že se tady nic moc nedělo, ale i přesto bych vám chtěl poděkovat za to, že jste ho dokoukali. Pokud se vám tohle video líbilo, mohli byste ho ohodnotit lajkem, pokud mě neodebíráte, tak odebírejte, s tím, že pokud odebíráte a nechodí vám všechny moje videa, tak si můžete kliknout vedle odběru na zvoneček, protože vám budou potom chodit úplně všechny videa, což bude úplně parádní. O nic nepřijdete, nic vám neuteče, ničemu nenarostou nohy a neopustí vás. A já už nevím, co tu zase kecám, mějte se krásně a čus.